Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Pojita a vítám vás u dalšího dílu Chcete být milionářem. Po Václavu Kadlecovi tady máme dneska hosta z trošku jiného odvětví, protože jím dnes bude Lucky, tedy velmi známý hráč po počítačových her, především tedy Fifi. Zdravím tě tady. Ahoj, děkuji za pozvání. Já jsem moc rád, že jsi pozvání přijal a jako vždy na začátku se zeptám, jak si věříš, jaké jsou tvoje pocity před začátkem soutěže, připravoval jsi se nějak? No, jak jsem ti už říkal, tak jsem trošku nervózní, možná víc než před nějakým turnajem. A to si myslím, že tady asi mělo víc lidí, co jsem slyšel. Takže spíš si říkám, abych si neudělal ostudu nebo tak. A no, něco jsem si jako zkoušel najít, ale myslím si, nevím, jestli mi to vůbec pomůže popravdě, protože vždycky, když jsem koukal nějaký ty otázky, tak to stejně asi bude zajímavý. To doufám, že skutečně bude. Před námi stojí jako vždy 15 otázek. A skrze ně je potřeba se vyšplhat a k tomu poslouží ještě nápovědy, kdyby se náhodou Luckymu na nějaké otázce nedařilo a nebyl si jistý, tak může využít 3 tradiční nápovědy, kterými jsou 50 na 50, Google, který může na 15 sekund prohledávat nebo respektive celý internet a najít si jakoukoliv informaci, která by mu mohla pomoct ke správné odpovědi, či případně může využít dorážku, kdy si vlastně může jednou beztrestně tipnout do všech možností a pak mu zůstává ještě vlastně jedna ta už konečná střela, pokud tedy nezasáhne správnou odpověď hned na začátku. A ještě samozřejmě, kdyby náhodou došlo k tomu, že by nějaká ta otázka byla zodpovězena špatně, zůstává tady Berbrův var, který teda my už asi nechceme, aby chodil moc do činnosti, ale tady to nevadí, takže tady, kdyby náhodou zasáhl, tak ho může vrátit do soutěže, ale bohužel by ho připravil o jednu cenu, nebo respektive o jedny ceny, které vlastně se rozdávají na 5., 10. a 15. políčku. Rozdáváme stejné ceny jako minule, což je 3x hra Dřevák a potom na 10. políčku 2x hra fotbalový set od Midu Games, kterým děkuju za ceny do soutěže a stejně tak děkuji Sport Fotbalu, který nám věnoval na poslední otázečku tréninkovou sadu od Adidasu. Takže to jsou vlastně všechny ty oficiální náležitosti a teď už bychom se v podstatě mohli pustit do hry, jestli jsi připraven. No, si můžem. První takzvaná zahřívací otázka zní: soutěžení profesionálních hráčů počítačových her se nazývá za A A-sport, za B E-sport, za C U-sport, anebo za D Y-sport? Tak já jsem se hned bál teda té první otázky, jaká bude. A říkal, že je lehká, tak aby mě nepřekvapila. A tady to asi bude jednoduchý, takže Bčko. Takže zase jsme se jenom tak hezky zahřáli. Je to samozřejmě správná odpověď. To je vlastně to, co je to tvoje hlavní zaměření, proč tě většina lidí asi zná. A vlastně já teda to říkám vždycky, že se snažím otázky vybírat tak, aby byly jako nezávislé na tom, kdo bude hostem, ale tady jsem si dovolil trošičku zasáhnout do programu a vymyslet jednu speciálně pro tebe takhle na úvod. Takže tu máme za sebou a můžeme se v podstatě hned přesunout na otázku druhou. Tam se podíváme na známý seriál Okresní přebor. Útočník seriálového týmu Slavoj Houslice se jmenuje Jarda, za A Kužel, za B Válec, za C Koule, za D Krychle. Tak tady to je asi jednoduchý. Myslím si, že Okresní přebor je velmi sledovaný seriál a viděl jsem ho asi tak minimálně 5x celý. Takže určitě Ačko, Kužel. Ano, je to samozřejmě správná odpověď. To je jedna z těch určitě nejznámějších a nejoblíbenějších postav. Teď dokonce ho začali znovu reprízovat v televizi, jsem viděl, takže myslím, že i spousta lidí si ho bude připomínat. Já jsem ho taky viděl hrozně mockrát, protože je fakt jako výborný. I film, který potom vlastně doplňuje ten příběh, je taky super. A tak tím pádem máme za sebou druhou otázku, že zatím to vypadá dobře, co? Tak já nevím, kolik tady třeba bylo nejméně odpovězených jakoby odpovědí, nebo kdo byl z těch nejhorších, abych si je udělal ostudu, nebo je. Jestli máš nějaký statistiky. Ty jo, myslím, že jako úplná konečná byla nejdřív, myslím, že na 9. otázce, ale s tím, že někdo jako odpověděl špatně a musel použít Berbru var, tak myslím, že v těch prvních 4 to někomu se už jednou povedlo. To si nejsem ale úplně jistý, ale
mám pocit, že jednou už to bylo před tím pátým bodem, tak uvidíme, jestli to náhodou nenastane teď. Jo, myslím, že jsem to taky viděl, že tu pátou musel tu cenu vynechat někdo. Takže uvidíme, jestli to náhodou nastane teď, ale já věřím tomu, že ne. Který nizozemský fotbalista byl známý mimo jiné svými výraznými brýlemi, se kterými nastupoval do zápasu? Za A. Ruud Gullit. Za B. Marco van Basten. Za C. Wilfred Bouma. Za D. Edgar Davids. No já si myslím, že tohle je spojený s FIFou trošku, protože si myslím, že zrovna Edgar Davids byl na nějaký hře, přímo na jakože na tom titulním obrázku. Takže určitě je to Dčko Edgar Davids. Ano, je to samozřejmě správná odpověď. Teď vidím, že jsem si tady v poznámce mu chudákovi ubral jedno písmenko asi, ale je to správná odpověď. Ano, byl, pokud se nemýlím, tak tam byl společně s Thierrym Henrym a ještě s nějakým fotbalistou. Je to nějaký opravdu už starší kousek. 2004, no. Myslím. Bude to tak, jak říkáš, nějak nevím teď přesně, který obal to je, ale taky bych to typl tak 2003-2004. Ano, byl na jednom z obalů, takže je to pravda a samozřejmě pro tebe dobře, správná odpověď už na třetí otázce a podíváme se na čtvrtou, která se bude týkat něčeho, čemu se mi taky svým způsobem obavinujeme, a to jsou sociální sítě. Který fotbalista se může pyšnit tím, že má nejvíce sledujících na Instagramu? Za A. Cristiano Ronaldo. Za B. Lionel Messi. Za C. Neymar Junior. Nebo za D. Martin Fenin. Na Instagramu... No, myslím si, že to je Cristiano Ronaldo, protože teď jsem četl někde, že Lionel Messi má nejlajkovanější fotku, právě teď z Copa Ameriky s tím pohárem. Mm-hmm. Neymar je asi sledovaný dost, ale myslím si, a Martin Fenin samozřejmě se nemůže porovnávat s těmahle třema, bohužel. Takže Ačko Cristiano Ronaldo. Takže dáme teda oficiálně Cristiano Ronaldo, nevyužije žádnou nápovědu. Nevyužiju. Tak Martin Fenin má těch přeci jenom sledujících asi poměrně jako nejmíň, no. Tam se nebavíme o milionech, to už u Neymara ano, ten má 154 milionů sledujících. Lionel Messi má 232 milionů a Cristiano Ronaldo 314 milionů. K dnešnímu ránu jsem to ještě kontroloval, je to tak, je to správná odpověď. Skutečně je to dokonce údajně i nejsledovanější člověk na Instagramu jako celkově, že není ani jiná osobnost, která by měla až tolik sledujících. Mám pocit, že druhá je Ariana Grande nebo kdo, někdo takový, teď jsem takový. Já bych právě, že to je hodně jako tohle se řeší a hodně, když to jako sleduje ten fotbal, tak se to většinou jako různě tak na sociálních sítích objevuje. A právě mě teď překvapilo s tím Messim, že vlastně má tu nejlajkovanější fotku, pokud se nepletu s tím Copa Amerikou. No, je to možné, to já jsem nezaznamenal, ale jako upřímně by mě to taky překvapilo, protože i vzhledem k tomu počtu followerů je to docela zajímavé. Ale spousta lidí mu to asi přálo nezávisle na tom, jestli ho sledují nebo ne, možná proto, že je to pro něj fakt velký úspěch. Konečně se mu podařilo nějaká ta trofej s tím národním týmem, což mu pořád tak nějak scházelo. Myslím si, že možná proto to má takový dosah. Tak ono bylo vidět, jak ten Neymar mu to vypřál, takže když hráli proti sobě, tak bylo vidět, že mu to taky přeje, no. Tak je to hezké, když člověk vidí takovéto momenty. A je hezké, že vidíme teď možnost získat už nějaké ty ceny pro vás, protože Lucky se právě dostal na pátou otázku. Ze které země pochází klub, který je známý pod zkratkou FCSB? Za A z Bulharska. Za B ze Srbska. Za C z Rumunska. Za D z Chorvatska. Vždycky vím, ale vždycky, když my jsme vždycky hráli vždycky na cestě, třeba teď do Chorvatska na dovolení jsme hráli milionáře. Mm-hmm. Tak vždycky rád docela riskuju, ale tady si myslím, že by to asi snad neměl být problém. FCSB známe hodně z poháru, protože si myslím, že několik českých týmů ho potkalo. A je to rumunský tým, takže za C. Takže dáme zase bez nápovědy možnost C, Rumunsko. Přesně. Klub má oficiální název FC Steaua Bukurešť, což je samozřejmě v Rumunsku, je to správná odpověď, takže 5 otázek jsme zvládli bez jediné nápovědy, což je super zpráva. Máme nějaké ty 3 fotbalové hry Dřevák, jejich tváří je teda Jakub Kohák a ty potom můžeme rozdat, pokud teda ještě nezasáhne pan Berber, protože tyhle ty hry jsou, dokud nepřejdeme 10. políčko, stále o ohrožení.
A uvidíme, jestli je neohrozí hned šestá otázka, kde se podíváme na Českou ligu. Kromě Sparty Praha hraje ještě jeden tým české nejvyšší soutěže své zápasy na Letné. Ve kterém jiném městě se ona Letná nachází? Za A ve Zlíně, za B v Liberci, za C v Karviné, za D v Pardubicích. To teď jsem chvíli přemýšlel, kdo hraje na Letný. pak jsem si vzpomněl, že vlastně Letná se jmenuje ještě někde jinde. Tak když to vezmu asi vyřazovací, tak v Liberci to není. V Pardubicích to taky není, protože Pardubice hrajou teď na Bohemce a ani nebyli v minulý rok český lize a to už ta Letná tam byla, si myslím. Takže Karviné anebo ve Zlíně. Jo. Tak teď si mě zaskočilo. Tak, co to máme, máme ty nápovědy? Máme pade na pade, Berbrand neto, máme dorážku a máme Google. Přesně tak. Přesně tak. Pokud si jistý v podstatě, že dvě možnosti to nejsou, tak je otázka, jestli nevyužít třeba právě dorážku. Jsi měl v podstatě jistotu, pokud jsi přesvědčený, že možnost B a D to teda není. Nebo samozřejmě 50 na 50, ale tam hrozí nějaké to riziko, že by zůstaly třeba dvě odpovědi, které se ti nelíbí, nebo které by si tam takhle právě nechtěl. To je otázka. Nebo můžeš samozřejmě zariskovat a zkusit si tipnout. K čemu ty by ses tady přikláněl tady v této otázky? Myslím, že to je Karvina, ale nejsem si jistý tam. Pak si nejsem jistý, takže asi dáme tu dorážku, no. Takže využijeme nápovědu dorážku. Tak při této nápovědě vlastně, jak jsem říkal, si můžeš tipnout a pak až tou vlastně další odpovědí už vybíráš úplně na ostro. Já, jakmile si tipneš, tak já ti vlastně řeknu, jestli ta odpověď je správná a pak bys případně mohl vystřelit po druhé. Takže využijeme teda nápovědu dorážku. Využijeme teda. Takže kterou možnost označíme jako první? A zkusíme teda Cčko. C Karviná to není. C Karviná není správná odpověď. Tak je to Zlín teda. Doufám. Takže označíme teda druhou možností Ačko Zlín. Ta Letná pražská samozřejmě je ten stadion Sparty Praha, který se teď jmenuje, pokud se nemýlím, Generali, ještě snad Česká pojišťovna arena, ten název byl poměrně dlouhý. A Letná, nebo stadion na Letné, se skutečně nachází ve Zlíně, kde hraje teda domácí Fasta v své zápasy. V Liberci je to stadion, tyjo, teď si nejsem jistý, jestli Nisi, je to možné, nebo jestli to nepletu, jestli to není v Jablonci, teď si nejsem vždycky jistý. A v Pardubicích samozřejmě se první liga nehraje, hraje tento tým na Bohemians, jak si správně říkal. Takže jedna nápověda je sice pryč, ale otázka byla zodpovězena správně a můžeme se posunout na sedmou a přesuneme se, když se na to dívám, k trošku podobné otázce, ale v Německu. Ve kterém městě hraje tým Schalke 04? Za A v Gelsenkirchenu, za B v Hamburku, za C v Schalke, za D v Braunschweigu, pardon. Němčina není úplně můj obor. No, začíná to přituhovat, no. Tady si popravdě ani nedokážu asi tipnout. Já akorát vím, že Schalke snad teď sestoupilo. To je pravda. Vím, že teď jako sestoupilo po nějaký to a bylo to jako docela pro ně drsný. Měli hrozně málo bodů, no, ten klub. Vím, že tam byly nějaké potíže, stavili nějaké strašně drahé tréninkové centra a pak vlastně skrz covid i nějaké ztráty sponzorů pak v podstatě se dostali to, do problému. Tam šel ten Hantelar. Ano. Pomáhá. A nezachránili to. To je něco, co vím, ale že bych věděl ty, jak kdy hrajou. No, tady budeme asi muset použít Google teda. Takže využiješ teda tady nápovědu Google? Zkusíme teda Google. Dobře, tak si... Ale si nejsem použil jistý ani to. Tak já si... mám rovnou připravený Google teda. Jo. Tak na druhý obrazovce. Tak já ti vlastně přečtu tu otázku
a jakmile dočtu tu poslední možnost, tak můžeš začít googlit, já si jenom tady zapnu stopky na telefonu. Takže jakmile dočteš otázku, tak já píšu. Jakmile dočtu tu poslední možnost, to Dčko, jakmile dočtu celou, jako všechny čtyři možnosti, tak můžeš začít, nebo já ti řeknu, že už jsem, jako, že můžeš. Takže otázka, na které využijeme nápovědu Google, ta sedmá zní, ve kterém městě hraje tým Schalke 04? Za A v Gelsenkirchenu, za B v Hamburgu, za C v Schalke, za D v Braunschweigu. Můžeš. Konec. Je to hned naštěstí, asi hned našlo to první, nebo já jsem tady měl Schalke 04 a pak jsem si ještě otevřel tu Veltins arénu, ve který hrajou. A asi bych to jako nikdy si myslím, že netipnul. Jediné, co jsem věděl, tak že asi v Schalke hrát nebudou, že to bude takový jako to. Tak co jsem teda našel, tak je to Gelsenkirchen. Ano, skutečně je to správná odpověď. Je to celkem velké město, myslím, že se tam hrály i zápasy třeba mistrovství světa 2006. Hamburg má samozřejmě také svůj tým, ale ten, pokud se nemýlím, je stále ještě v druhé lize a stejně tak klub z Braunschweigu, ten dokonce spíš bojoval, pokud si dobře pamatuju, o záchranu, jestli si je teda s někým nepletu, ale to jsou každopádně stejně jako teď už Schalke druholigové kluby a Schalke opravdu sídlí tady v tomto německém městě, takže opět pomohla nápověda, ale opět úspěšně. A tak můžeme šplhat nahoru dál tím žebříčkem a podívat se na osmou otázku. Jakou barvu má hvězda, kterou najdeme na znaku Sigmy Olomouc? Za A modrou, za B bílou, za C černou, za D žlutou. Trošku jsem se koukal na znaky teda. Ale spíše zahraniční, a koukal jsem spíš na ty různý zvířata, který jsem pár otázek viděl. Tak asi vyřadit můžeme žlutou, protože znak Olomouce je teda modro-bílej. No a teď jaký je? Černá si myslím, že taky není. Za mě teda modrá nebo bílá, no a teď jak tam je. Bych nechtěl tě využít všechny nápovědi během tří otázek, tyjo. Vždycky doufal, že tam přijde ta nějaká otázka, kterou budu vědět. Jo, tak doufejme, že přijde potom, no, ale... A ty znaky jsou zrádný teda. To jo, to jsou oblíbené otázky tady celkově, jako. A jinak s tím tady spousta lidí bojuje. A já se nedivím, ona ta vizuální paměť dokáže již někdy strašně zmást. No, teď jaká to? Tam je modrá nebo bílá, teď jestli zít pade na pade. A když to neuhodnu, tak mám ještě berbra, nebo využít berbra a... Nebo si typnout a když teda se netrofíš, tak... Půjdem dál, ale pak budu mi ještě naštěstí jedno, kdybych netypnul, ani to pade a pade, tak... No, to je otázka, no, jestli... Jestli je lepší si to pošetřit. Že tu černou, to ani, no, žlutou si říkal, že vůbec ne, a černou taky se ti nelíbí ta možnost, že by byla. Jo. Já koukám, jak tam jsou ty. Ty, a jakým by mohla být právě. Já ani nejsem právě, ani mi jako, že bych se mi jedna jako odpověď aspoň líbila víc, nebo to. Nebo právě třeba vůbec není modrá ani bílá a je jiná. Právě proto si to třeba nelíbí. To nemůžeš vědět. No, žlutá se mi tam nehodí vůbec. A... Přemýšlím, jestli by mohla být černá. A jsem tak ta černá právě moc jako nehodí, ale... Teď si fakt nejsem jistý, no ale tak asi půjdem do nějakého risku.
A už tak vezmem pade mi asi... Nemilost nelíbí. Zase, jak říkáš, no, kdyby si se potom netrefil, tak by to byla strašná škoda. Tak by to bylo zbytečný dvou nápověd, no. Mhm. A teď teda se mi líbí víc, jestli modrá nebo bílá. A pak tam bude ta černá a já... a já budu úplně zavolá. Teda máme modrou nebo bílou. Já bych dal asi bílou. Zkusíme bílou. Takže dáme definitivně Bčko bílá. Zkusíme to, když tak půjdeme berbra, no. Tak dejme tady Bčko bílá. No tu žlutou, jak si vyřazoval, tak to samozřejmě bylo správně. Ten znak skutečně na sobě žádnou žlutou barvu nemá. Ten znak je vlastně kruhovitý, stejně jako spousta další, jako třeba Teplice nebo jiné týmy. Venkovní obrys je modrý, vnitř je vlastně takové další kruh, který vlastně je lemovaný modrými a bílými sloupci, nebo jsou to modré a bílé sloupce. A uprostřed je ta hvězda, která ale bohužel má černou barvu. Skutečně má černou barvu. Schválně se na to mrkni třeba, jestli chceš, tak se podívej. Je fakt je černá. No. Ale jako... No. Je to pochopitelné. Já jsem viděl ty jako pruhy. A pak mi nedošlo, že to tam mají takhle, že by to tam mohlo mít. Že ona tam, ta modrá bílá, je celkově dominantní na tom znaku, co si člověk s tam pamatuje, že je prostě takový. A ta barva té hvězdy je bohužel černá. Stejně jako třeba, co mají Budějovice ve znaku, nebo tak. Takže bohužel si se netrefil, ale ne. Dobře teda, že jsme nechali tu nápovědu ladem, protože pak by ti tam vlastně zbyla, jak já to tady mám, zbyla by tam, myslím, že modrá a černá, takže by si já možná... Já doufám, že moje vědomosti budou stačit na devátou otázku, abych to nemusel využívat. No uvidíme, no, tady máme, jako my jsme tady naťukli trošku Brazilce a tady se to bude týkat takového momentu, na který Brazilci si myslím, že moc nevzpomínají rádi teda. V semifinále mistrovství světa 2014 utrpěla domácí Brazílie zdrcující porážku 7-1 od Německa. Kdo byl jediným střelcem Brazilců v zápase? Za A Fred, za B Oscar, za C Hulk nebo za D Marcelo? Ten zápas nemám dobře pamatuju, protože jsem ho viděl. To já taky, to ale, jsem nevěřil svým očím. Ale jině jsme spíš koukali teda na ty Němce, samozřejmě. Mm-hmm. Když to vezmeme vyřazovací, si myslím zase. A i když my jsme minule to vyřazovali, já... Fred, si myslím, že ještě nebyl tak známý. V tu dobu, možná pro Brazilce asi jo, ale... Nepředpokládám, že by v repre hrál. Teď Hulk. Já právě přemýšlím, jak vypadal ten gol, tyjo, právě. Ale jestli si ho nepletu s těma Němcema, tyjo. Dokázal bych ti ho popsat, ale nevím, jestli bych ti moc nenapověděl. Byl teda na 7-1, bylo to za stavu 7-0, padl na úplně v poslední minutě hry, nebo v 90. prostě, nevím, jestli to bylo ve třetí, druhé minutě nastavení, ale bylo to na konci. Bylo to na 7-1. Mně se jako líbí, že by to dal Marcelo, ale zase říkám z toho levýho beku. Kor, když se jim tak nedařilo, že jo? Kor, když se jim ještě nedařilo, no. A pak ještě přemýšlím o Oscarovi, no. Já nevím, jestli ten Hulk v té době byl v prepre. Fred mi tam nesedí teda. Ale... ještě doteď se mi zobrazuje před obličejem takový ten výsledek, to skóre těch 7-1 a jak je tam těch hodně Němců, ale prostě ten jeden gol je nezajímavý, no. Já... Tak jak jsem čekal to trápení, tak bohužel teď přišlo už brzo. To je nejhorší, ta paměť, no. Já to mám před sebou, ten zápas jsem viděl, ale... Ale vzpomenout si, no. No, tak dáme asi
Dáme asi 50 na 50, jestli mi to něco řekne nebo ne. Tak dáme teda 50 na 50. Dáme teda 50 na 50. Takže dáme 50 na 50 a po možnosti 50 na 50 nám zůstaly možnosti A. Fred, anebo B. Oscar. Jsem říkal, že ten Fred jako za mě ne, no, ale zase si říkám, aby mi tam pak nevošálil. Ale no, za mě asi Oscar. Možná se teda neskončí na 9. otázce, ale... Takže dáme teda Bčko Oscar. Dáme teda Bčko Oscar. Tak dejme tedy B Oscar. S tím všichni ti tři, teda čtyři hráči, pardon, co jsou tady vypsaní do toho zápasu, zasáhli. Hulk i Marcelo hráli. A ono, jméno Fred totiž je taková, jako, ono je to schoda jmen, protože ten Fred, co hraje v Manchesteru United, tak kromě něj existuje ještě Fred, který byl útočník, který byl v tom zápase tušími kapitánem, ale gól nedal. Gól střelil Oscar. Bylo to takové krásné solíčko celkem na konci zápasu, ani nevím přesně, jak tomu došlo, že tam se tam objevil tak sám, ale skutečně ten gól vstřelil Brazilec Oscar. Myslím, že to bylo nějak těsně předtím, než odcházel do té Číny, nebo možná, nebo že by to bylo ještě, když byl v Chelsea, já nevím, to už se mi to motá, ale opravdu jeho střelcem byl Brazilec Oscar. Teď se mě docela zastrašil, protože já jsem se to vůbec neuvědomil, protože když se řekne Fred, tak mě se představí ten střední záložník. Mm-hmm. A zapomněl jsem úplně, že vlastně Fred byl ještě tam jeden Brazilec útočník, no. Hrál, ale ten gol nedal právě, no, takže naštěstí vlastně pro tebe dobře, že jsi ho spletl. Že bys nad tím ještě třeba uvažoval, jestli to nebylo. No, to je vlastně možný, jo. Takže nakonec sice bez nápověd i bez pana Berbra, ale i tak úspěšní na 10. otázce, takže budeme hrát o další ceny. Doufejme, že úspěšně. Když nic, je 25% šance, že uspěješ. Takže není zas až tak malá a uvidíme, jak to dopadne. FC Vaduz je lichtenštejnský klub. Ovšem hraje za A v rakouské lize, za B ve švýcarské lize, za C v německé lize, za D ve slovinské lize. No, moc se mi otázka nelíbí teda. Nejsi specialista Vaduz. Na Vaduz. Jen tak pro zajímavost, Lichtenštejnsko nemá totiž žádnou svou ligu, má pouze národní pohár, ale ten dokonce od té doby, co Vaduz opustil tu soutěž, nemývá vítěze a končí jakoby čtvrtfinálovou fází. Oni nemají oni červený znak asi? Mají, to ti můžu poradit, je to takový červený znak. To já si myslím, že jsem ho snad viděl, ale... No, německá liga. To je, že by hráli v nějaký druhý, třetí lize, což je asi kravina za mě. Takže v první jako nehrojou. Mm-hmm. A teď je tam Rakousko, Švýcarsko a Slovensko. Rakousko, no. Když si tak vzpomenu, mně se jako nejvíc líbí asi Švýcarsko. Mm-hmm. Slovenskou ligu teda musím říct, že asi neznám. Úplně. Slovenskou ligu asi úplně neznám. Já znám jenom Maribor, takže tam se na tom podobně. Takže tím, že pí neznám, tak asi pro mě se nehodí. A teď je Rakouska a Švýcarsko. A do Rakouska se mi nehodí. A jediné, co se mi hodí, tak Švýcarsko, no. Tak jako už je to risk a je to buď a nebo, no. Takže dáme Bčko? Takže dáme Bčko Švýcarsko. Tak dej mi tedy na 10. otázce možnost B Švýcarsko. Já jsem uvažoval, jakou tam dát jako čtvrtou možnost, protože to Lichtenštejnsko je umístěné do takového, prostě aby tam byla vůbec možnost z těch vzdáleností, aby bylo reálné, aby tam ten tým jako hrál. A tím pádem to ve slovinské lize není, že to je poměrně dost daleko. Německé lize to také není. Není to samozřejmě v první a není to ani ve druhé, ani ve třetí. Ten klub vlastně od příští sezóny ani nebude hrát první ligu, protože skončil ve své soutěži poslední. A to znamená, že přímo sestoupil do druhé soutěže, ve které vlastně v této soutěži působil od roku 2019-2020. Byla to švýcarská liga. Takže máš pravdu, skutečně si se trefil.
Tím pádem, nechtěl jsem ti napovídat, ale vlastně tím pádem si ten klub mohl i vidět ve FIFA, protože pokud vím, tak ti mají švýcarskou ligu licenci v Ultimate Teamu, jestli si to nepletu, myslím si, že mají. Nejsem tam... si jistý, ale myslím si, že ani to s FIFA jako spojený nemám, ale vím, že jako mají ten červený znak, jestli můžu asi na něj podívat. Jo, podívej, je to i takové červené, to je bílé V, myslím, nebo tak nějak to vypadá. No a právě, že jsem ho někde jako viděl, no, ale... A jako... Přímo, že bych to 100% věděl, asi se nedá říct, no. Spoléhal jsem na to, že nějak mi to tam jako v hlavě říká, že to je ta švýcarská liga. Ale dopadlo to dobře, byla to skutečně švýcarská liga. Takže máme vlastně teď už jistotu, že něco si diváci odnesou, budeme rozdávat dvě hry fotbalového světa. A teď už vlastně se ta situace může jenom zlepšit. V podstatě máš úplně na každé otázce jenom možnost si tipnout, i když nebudeš vědět, protože nic horšího, než že skončíš zpátky s touto cenou, se nestane. A třeba se poštěstí a vyšplháme se dál, tak se pojďme podívat na 11. otázku. K neštěstí, kdy při pádu letadla zahynula většina hráčů a členů klubu Chapecoense, došlo v roce za A 2014, za B v roce 2015, za C v roce 2016, a nebo za D až v roce 2018. Tohle mám, i když jako je to smutný, ale mám to spojený s FIFA. Protože ten znak jsme dostali všichni, jako by vlastně zdarma, a měla ho hrozně moc lidí v té FIFA. To je pravda. Takže nejvíc se mi vlastně líbí asi 2018. Protože vlastně asi všechny ročníky jsem hrál v FIFA. Mm-hmm. Ale nejvíc futko jsem hrál až v roce 2018, což byla, pokud se nepletu, FIFA 18, FIFA 19. A to už jako si nějak vlastně pamatuju. A tak teoreticky to mohlo být, že jo, i... 2018 to mohla být, to tam s těma ročníkama je to nebezpečné, že 2016 vlastně ale si mohla hrát... 17, ale asi právě to. 17... Nebo myslím to obecně, v podstatě u kteréhokoliv ročníku je to tak, že vlastně v roce 2018 to mohl být ten i ten, třeba že to mohla být i 19 teoreticky. 2014, když to vezmu od FIFA, tak byl World Cup. To si myslím, že se nestalo. 2.15, no, to mám spojenou s tou FIFA, no. S těma ročníkama. Jako za mě asi 2.16 nebo 2.18. Mhm. Protože si myslím, že to není zas tak daleko, co se to stalo. A teď jestli to byla 16, 17. Myslím, že 16. a 17. jsem tolik to futko ještě nehrál, no. Když to vezmu takhle, protože si hodně pamatuju, že to měl skoro každý druhý v té FIFA. A že se to. Ale 17. myslím, že si pamatuju dobře, no. Teď jestli to byla 17. nebo... Buď Cčko nebo Dčko, no. No, dáme Cčko. Takže dáme Cčko. Teda nakonec C 2016? Jo. Tak dejme tedy C 2016. Tady k této tragédii došlo vlastně před finále Copa Sudamericana, tedy finálového turnaje, který se hraje v Jižní Americe. A došlo k ní 28.11. vlastně při přeletu na tady tento finálový zápas. A bylo to v roce 2016. Takže máš pravdu, skutečně to bylo v roce 2016, takže asi to byla FIFA 17. Jo, mě, taky... to přišlo, mě to pak, jako když se tak říkám, tak 2018, což ty FIFA si hodně pamatuju. A nemyslím si, že by to bylo tak až asi jako pozdě, no. Takže jako vlastně
Bylo to tím pádem asi ve FIFA 17 tím pádem logicky, protože já si to upřímně moc nepamatuju tady tohle, já jsem nejvíc asi taky začal na 18 v Ultimate Teamu. Takže asi to tak skutečně bylo. No a výborně, máme za sebou další otázku. A to jsem velmi rád, protože dostat se na 12. to už přeci jenom není úplně jednoduché, tak uvidíme, jestli bude úspěšná taky nebo ne. Legendární penalta Antonína Panenky rozhodla v roce 1976 finálový turnaj mistrovství Evropy. Kdo byl ale nejlepším střelcem finálového turnaje v Jugoslávii? Za A. Zdeněk Nehoda, za B. Franz Beckenbauer, za C. Gerd Müller, nebo za D. Dragan Džajíč. Já jsem se koukal na všechny, když jsem se tady na to připravoval, tak jsem se koukal hlavně na World Cupy. takže se strefil na mistrovství Evropy teda. Hezký zásah, no. Já jsem se tak, Zdeněk Nehoda, Franz Beckenbauer, pokud se nepletu, tak byl stoper. Nebo se pletu. Kdo ví? Gerd Müller anebo Dragan Čajč. Hráli jsme proti Německu, myslím. Ano, ve finále takže, to tak bylo. Takže by mi tam někdo seděl z toho Německa asi. Ale... No... Teď oni tam ještě vlastně, vždycky teď, když bylo Euro, pokud se nepletu, tak tam ukazovali tu penaltu snad několikrát. Myslím, že dokonce tam vždycky udělali nějaký jako zpravodaje, nebo nějaký jako historické okýnko, takže tu penaltu jsem viděl tenhle rok fakt hodněkrát. To je pravda, ona i v nějaké reklamě teď nedávno, myslím, byla. Takže ono to běželo hodněkrát. A zrovna to je tak slavný moment, ale... No. Že mi Franz Beckenbauer byl nejlepší to. Pak viděl, že pokud se nepletu, tak on trénoval Německo. Když jsem koukal na ty World Cupy právě. Gerd Müller, Dragan Čajč. Jako Dragan Džajč mi bohužel nic neříká. Ale... Pak mi ještě říká, že by to bylo dvakrát za sebou Cčko. To se taky může stát. Tady všechno je naprosto o štěstí a náhodě. Tady se může dít úplně cokoliv. Klidně mohly být všechny Cčka po sobě celou dobu. Ne, asi jediný, co by tak jako říkal ten Gerd Müller. Co si pamatuju, že on měl nějaký ten rekord v Bundeslize, který překonal Lewandowski teď. Takže dáme Cčko Gerda Müllera. Takže dáme teda C. Dejme Cčko. Tento turnaj v roce 1976 byl poslední turnaj, kterého se vlastně oficiálně toho závěrečného, to je v závěrečné fáze, účastnili jen 4 týmy. Tím pádem většinou stát se nejlepším střelcem nemuselo znamenat dát nějak moc gólů. A taky na tomto turnaji moc nějak velmi gólových střelců nebylo. Franz Beckenbauer nedal žádný gól. Zdeněk Nehoda dal 1 gól. Dragan Džajíč dal góly 2. Gerd Müller skóroval mimo jiné v zápase s námi ve finále, kdy snižoval na 2-1 a předtím střelil hat-trick v zápase semifinálovém, takže skutečně to byl on. Mimo to v kvalifikaci by nebyl nejlepším střelcem, vlastně to je předcházející, ale jelikož v této fázi se bere Euro jen pouze tento turnaj 4 týmů, tak skutečně Gerd Müller je nejlepším střelcem tohoto turnaje. Takže máš zase správného tušáka a můžeme se podívat na 13. otázku, to nám to odcípá docela dobře.
Jo, tak ostoru už jsem neudělal, tak teď už nemám co ztratit. To určitě ne, tak doufejme, že jenom získáš. Tak můj cíl byl vlastně to získat pro ty diváky, což jsem splnil. Teď už můžeme jenom vždycky ještě za tu 15., ale uvidíme. Tak zkusme první tu 13., která zní. Která z těchto zemí má více než jednoho vítěze zlatého míče? Za A Maďarsko, za B Severní Irsko, za C Sovětský svaz, za D Dánsko. No. Severní Irsko. Severního Irska, pokud koukám dobře v hlavě teda, tak to byl, tam je best, nevím, jestli vyhrál zlatý míč teda. Jak to mám spojený s FIFou, no. Maďarsko má, je Puškáš. Dánsko, říkám, jestli z Dánska, Dánsko jediný, kdo jako mohl vyhrát, je jako Šmajch, ale já si myslím, že golmani moc nevyhrávali. A zase se rovno. To je drtný tohle už. Tři ty národnosti mají jednoho vítěze a ta jedna jich má víc. Každý ten národ má aspoň jednoho teda. Já si představuji všechny ty hráče legendy, který mohli někdy získat to. Kdyby tam bylo Česko nebo Československo, tak bych už věděl. Protože na tom jsem už jednou selhal, takže tam by byly dva určitě. Tam by byly dva, to ano. Ale to asi by bylo samozřejmě lehčí otázka. Teď přemýšlím, co to Dánsko. Protože tam nebyli špatní hráči. Severní Irsko mě fakt jenom napadá jedinej best a Maďarsko mě taky trošku láká. Mm-hmm. To Cčko mi vůbec jako... Nejde do hlavy jako kdo z nich tam mohl. Tam je ještě Jašin. No, tak tady už budeme asi hodně typovat. Mm-hmm. Tam už mi jako ani moc jako to. Kam ty jo? Tak tohle už je samozřejmě velmi těžké. Musíme to Dčko, Dánsko, no. Takže dáme teda definitivně D. Nebo si to ještě rozmyslíš. Samozřejmě můžeš, dokud neřekneš definitivně, tak pořád můžeš rozmýšlet. Vidí, co mi ještě jako napadá, to Ačko Maďarsko. No. Ale... Že bychom to změnili. No, změníme to, dáme Ačko. takže nakonec teda Ačko, jo? Nakonec no. Dáme ty Maďary. Dáme Maďary. Tak teda označme A Maďarsko. Severní Irsko má skutečně jediného držitele zlatého míče, kterého si jmenovali, to George Best. Za Dánsko tam bylo spousta skvělých fotbalistů z minulosti, třeba právě Petr Schmeichel, Michal Laudrup, ale ani jeden z nich ten míč nemá, získal ho Allan Simonsen. Za Maďarsko si zlatý míč odnesl Florian Albert. Ferenc Puškáš zlatý míč bohužel nikdy nezískal. Správná odpověď je C, Sovětský svaz, kde k
kromě Jašina získal zlatý míč ještě Oleg Blochin a Igor Belanov. Takže to, bohužel... To Sovětský svaz vůbec neseděl, ale tím, je... že ani ty hráče vlastně neznám, to si vyjmenovat, jako jedině známý, ten Jašin mě napad, no. Nejsou úplně asi u nás známi, ale skutečně jsou to držitelé, nenapsal jsem si tu roky, ale bylo to všechno před rokem 90, si myslím určitě. Ono vlastně obecně asi všichni ti držitelé zlatého míče tady z tohoto výběru byli před 90. lety, si myslím, že určitě. A bohužel teda 13. otázka je pro nás oficiální konečnou, teda z... tou soutěžní, ale jelikož nám ještě dvě dokonce zbývají, tak si myslím, že bychom se na ně mohli takhle mimo soutěž podívat. Určitě. Z kterého rakouského klubu přestoupil v roce 2008 David Alaba do Bayernu Mnichov? Za A z Austrie Vídeň. Za B z RB Salzburg. Za C z Rapidu Vídeň. Za C z Wolfsbergeru. Teď si říkám, jestli nebyla o tom nějaká storka teď, ohledně Alaby, ale nejsem si jistý. Tak u něj vlastně se teď ten přestup řešil. Teď se právě řešil. No Salzburg mi tam moc... asi nesedí, jakože to je Red Bull. Mm-hmm. A ten Red Bull do toho šel později, ale nejsem si jistý. Rapid Vídeň. A Austrie Vídeň. A Wolfsbergeru moc není to. Teď mám před sebou ten znak toho týmu. Tam má jako ten zelený, tam má snad černý a tam má hrozně moc barev. Nedávno hráli, myslím, že Evropskou ligu. Jestli si je s někým nepletu, ale myslím, doufám, že ne. Jo, myslím, že snad dva ročníky za sebou hráli. Ty hrajou často právě. Já teď nevím, koho chytila Sparta v evropské lize, jestli má i Astry nebo Rapid. No, to je teď popravdě taky nevím. A myslím si, že to je Rapid, si myslím, že mají, ale nejsem si tím teda taky jistý. Jeden z nich jo, ale teď taky nevím. A štěstí už o ní sejde, tak... asi zkusíme Ačko, Austrii. Tak Austria Vídeň by byla správná odpověď, skutečně to bylo z Austrie Vídeň, odkud David Alaba šel do Bayernu, kde strávil teda obrovský dlouhý čas té doby, ale dařilo se mu tam, takže není divu. A teď už nám nezbývá nic, než se podívat na finálovou otázku a doufám, že aspoň tady třeba taky tipneš správně. Kterému sportu se věnovala sestra Roberta Lewandowského, Milena Lewandowská? Za A volejbalu, za B basketbalu, za C fotbalu, za D házené. Milena Lewandowská. No, že jsme holky, tak fotbal samozřejmě hrajou, ale není to asi oblíbený úplně sport. Pro ně. Volejbal samozřejmě je, házená je taky super a basketbal. Polsko a basketbal. Nejsem jistý, jak na tom jsou. Tak těm holkám se mi vždycky jako tak hodí ten volejbal nebo házenu. A v házený jsou dobrý holky. Takže bych dal Dčko. Urychlíme to. Šel si na to logicky, on to bylo Ačko volejbal, ale šel si na to logicky. Byla volejbalistka nějak do roku, tuším 2014 nebo 15, hrála aktivně dokonce i nejvyšší soutěž. A teď už asi nepůsobí nějak v nějakém profesionálním sportu, ale třeba si chodí zapinkat. Takže tady by si se sice netrefil na poslední otázce, ale nevadí, i tak si myslím, že tady ten run byl dost úspěšný. Na 13. otázce skončit rozhodně není žádná ostuda, takže já doufám, že jsi aspoň do té míry spokojený, že se to podařilo. Jo, já jsem se trošku bál, jak jsem využil snad 4 nápovědy hned za sebou. Pokud jsem, nebo možná, no, jsem no, to tam je měl. Je to možný, no. Takže říkám, to je v háji a skončím na té 10. otázce, nebo kde to bylo. Ne, jo. Tak
dvě chyby z 15. Myslím si, že spokojený asi budu, samozřejmě bych nejradši měl 15 dobře, ale to by asi měl každý. A když vidím některé ty otázky, tak byly fakt jako pro mě těžký a většinou až do minulosti, kde jsem vlastně ani nežil. Takže. Jo, to bývá náročné pro většinu lidí, samozřejmě logicky, když si to člověk nemůže sám pamatovat, tak a musí to z něčeho buď vyčíst, nebo prostě náhodně tu informaci někde pochytit, tak je to složitější. Ale i tak to bylo, si myslím, opravdu úspěšné. Já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání do soutěže. Doufám, že jsi se pobavil a doufám, že se pobaví i naši diváci, jak budou tady tohle video sledovat. Samozřejmě ceny nějakým způsobem rozdáme, to se domluvíme spolu, jak to provedeme. A já doufám, že jste si i vy s námi tohleto video užili. Pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like a odběr, protože Milionář bude pokračovat a doufám, že bude vycházet co nejčastěji a ideálně pravidelně každý pátek, jako se to snažím doposud. Ještě jednou děkuju Lakimu, že přijal tady toto pozvání a vyzkoušel si se mnou tuhletu hru. Já děkuju za to, že jsem tady mohl být samozřejmě a doufám, že se vám to divákům bude líbit. A nám už nezbývá nic jiného, než se rozloučit a doufat, že se společně třeba i já společně s Lakim setkáme u nějakého videa. Zatím se mějte a ahoj. Čau.